Krabové. Mýtický stvoření, můžete je znát například z písničky Crab Rave. A taky ze spousty dalších internetových legendárních obrázků a mýmů. Bohužel nejsou reální, přál bych si, aby kraby existovaly. Každopádně v téhle hře můžete za kraba hrát. Ale jste fakt badass krab s dvěma rokovnicema, což jako se může samozřejmě měnit, co máte za zbraň. Kde jsem těsně stihnul skočit. A bojujete proti ostatním krabům. V momentě, kdy eliminujete všechny kraby na ostrově a seberete tyhle krásný fialový krystaly, tak dostanete bednu, kde dostanete nějaký upgrade. Tady máme, že střely se lepí na nepřátel. Střílíte trošku šikmo, ale dávají víc damage. Jo, vezmeme si lepidlo, kámo. Teď si můžeme vybrat, do jakého dalšího levelu budeme. OK, tohle je challenge, že. Wow, OK, ten je hustý. Že jste na jednu ránu, ale nepřátelé taky. A nebo můžeme dostat nový skill. Kámo, vezmeme to na jednu ránu, jo. Popravdě, tohle je velmi hloupá výzva. Ty kokos, co to je tady za nepřátelé? Ono to je vlastně jedno, co je tady za nepřátelé, protože. Počkej, já hodím granát tady po nich. Jo, tenhle ten je jedovej, ten to není sranda. Okay, použijeme. Ne! Já jsem se zabil sám! Jo, máte tady krásnou lobby, kde upgradeujete zbraně, můžete si kupovat lepší. Zatím máme jenom tady SMGčko a brokovnici. Máte tady různý ability, granát, grappling hook, černá díra a tak dále. Kámo, tahle hra je absolutní gem a já nechápu, jak to, že jsem na ní přišel až teď. Pojďme si dát novej run a zkusíme ho tentokrát dokončit, OK? Tak, ale už tady na mě čekají krabíci. Tady něco exploduje, not bad, naštěstí. Jo, tak to je ale první je vždycky easy a zkusím teď nebrát věci na jeden hit. Tak damage je zvětšený za každý equipnutý armor, budíš. A by the way, tady můžu někam hopsnout, jo, kam to vede. Ale nepotřebujeme se zdržovat v jednom levelu. Okay, tady máme elemental bednu nebo dvě health čestky, ale nepřátelé se hejbou rychle. Kámo, upřímně, mě to nevadí. Já jako oni ze začátku jsou actually slabí, takže jako já se jich zase tak nebojím. Tak počkej, pojďme vyeliminovat. Jasně, dobrý, dostali jsme nějaký rány, ale pohoda. To dohýlujeme časem. A poison end, máme tady nějaký mravence. Ojojoj, nice, level 2 hotovej. A díky tomu máme dvě bedny, kámo, to je profit, jak hovado. Zvětším maximální životy o stovku. Ano. Damage zvednutej. Ale já si vezmu tenhle armor, protože to by nám mělo zvětšovat i damage díky tomu upgradeu, co jsme vzali v předchozím kole. Kámo, tohle je jak prostě Vampire Survivors a podobné věci, jenom lepší, protože to máte v třetí osobě. A hele, damage upgrade vezmeme, musíme přežít hordu enemáků. Tak jo, kde jste, boys? Máme tady 26 vteřin a tady to funguje tak, že čím víc jich zabijete, tím lepší odměny dostanete. Po 30 vteřinách to skončí taky tak, takže myslím, že můžeme jít all in a zapnout tyhle ty ohnivý. Jep. Čím víc toho zabijete, tím líp pro vás, můžete si vydělat i víc peněz. Máme 10 vteřin, kámo, no jako hele. Já ještě nemám žádný šílený upgrade, tahle hra jde úplně extrémně hard do těch jako extrémů. Tak, level 3 hotovej, co se dostaneme v bedně. Damageovací čestka, zase lepidlovej shot, chaotický shot, střely se hejbou v náhodných patternech. Ale já mám stejně příšerný aim, takže to není tak špatný. Reloadování, odrazí enemáky a sonický boom, kámo, to zní výborně. Tak, ale teďko, v tomhle challenge, jo, musíme vyčistit co nejvíc enemáků, aniž bychom umřeli. Což, ty kokos, tohle bylo těsné. OK, tyhle lepky se mi vůbec nelíbějí, ale počkej, to nějak kámo zvládnem. V momentě, kdy dostaneme ránu, tak level končí, OK, to je docela dobrý zmínit. No a přesně to se stalo, dostal jsem ránu, level skončil a vlastně chcete vyčistit co nejvíc enemáků, můžete tam mít až 6 vln. A kámo, tady nevím, co se stalo, ale tady máme nějaký jackpot z krystalů. Ty krystaly můžeme utrácet a za chvilku vám ukážu jak. Takhle, obchod má víc věcí k prodeji. Aha, a damage se zvedá, když máte víc jak 85% životů. No a vezmu ty speciální nabídky v obchodě, protože kámo, teď jdeme do obchodu a tohle je v podstatě taková lobby, kde jste bezpečí, nic vám nehrozí. Tady si můžete vyzvednout trošku krystálku a máte tady takovýhle totemy. Každý totem dělá něco jiného, můžete je použít. Nemusíte, ale můžeme se zvětšit životy o 50, určitě chci. Jo a kámo, to jsem udělal blbě, protože my získáme tady, můžeme obětovat životy za krystaly, jo, takže hele, jo, to jsem přesně udělal, ale já se tady můžu zase dohýlovat na té zahrádce, takže mám krystaly navíc, v podstatě jeden item zadarmo. Můžeme si vylepšit sonický boom, ale let's go. A co tady ještě máme? Střely, mrazí enemáky, ano. Poslední můžeme utratit, že damage jsou zvednutý za každý equipnutý armor plate, nádhera. Tady můžeme rerollnout ten obchod, jako kámo, já to opravdu udělám, protože na jednu věc ještě budeme mít. Tahle ta damageovací aura by byla skvělá, ale bohužel už jsem broke as. Střely se odráží okolo a dávají víc damage po každém odražení. Oh, to zní výborně. Tak, jdeme do dalšího levelu. Hele, ekonomická čestka nebo damage čestka? Ekonomická, kámo. Jo, na začátku je ekonomika skvělá. Tak, a jdeme na další level. Musím vole červí. Kámo, já z vás nadělám polívku, ty vole. A, lebička. OK. Ty vole, tak kámo, to je.
OK, to není dobrý. A počkej, oni ještě skoro nic neobrali. Já z nich jsem jako, že mám bobky, ale oni actually jsou hrozně chill. Jo, ale pohodinda. Oni něco vydržej, ale my máme opravdu mega nízký damage. Hej, ten krab tady mě trošku štve. Často tady na těch ostrovech bývají takový skrytý poklady. Tady to vypadá, že nebyly. Tak co bude v bedně, teda v ekonomičestce. Získáš krystaly po vyčištění každého ostrova, získáš 400 krystalů napřímo, nebo obchod obsahuje ještě víc věcí na prodej. Kamo, můžeme to mimochodem i selvedžnout za krystaly. Můžu třeba selvedžnout to, že získám 400 krystalů za 70 krystalů. A kámo, to je profit. Akorát vůbec. Ale vezmeme si výplatu. Získáme krystaly po vyčištění každého ostrova. A životu máme dost, takže vezmeme random čestku. No a co tady máme? Horda. OK. Přežij hordu, nepřátel. Hej, moc rád. Tohle je popravdě asi můj nejoblíbenější challenge z těch všech. Tak nemám. Ještě fakt, kámo, já nemám žádný šílený upgrade, ale věřte tomu, že až je budeme mít. Mimochodem, můžeme blátit i na blízko. Já jsem to nikdy neskoušel. Ty kokos, to docela slepuje. Hej, to je dobrý. Wow, ale bere to hodně životu. Je, jak ním nechce na blízko. Tam je pufferfishka. Hej, proč je na souši? Pufferfishky existují na rozdíl od krabů. Tyhle grabové vybuchujou. 14 vteřin máme. OK, okidoki. 200 životů. Tak jsem se dostal do nepříjemného místa, actually. Kolik máme? 2 vteřiny. Pojď. Hej, to bylo snad dobrý. Já ani nevím. Tak hele, tady na tom ostrově máme třeba totem, takže vám názorně můžu ukázat nějaký random totem. Ztratíš 5% svých životů za 25% šanci na random pickup. OK, to beru, kámo. Nic, OK, znova. Znova. Nechci gamblit. Ej, dostali jsme věc. Shopy obsahují víc věcí na prodej. OK. Můžeme obětovat ještě 5%, že? Já to ještě jednou vezmu. OK, nevermind, už na to kašlu. Za stolik životu na rozdávání nemám. Časem budeme mít nějaký healovací mechaniky, snad se v téhle bedně. Získáš víc dashů. Obchod obsahuje víc věcí, tohle upgrade mi fakt vnucený. Damage se zvedají s ohledem na tvoje aktuální kombo. OK, to zní výborně. A máme tady další vlny, jo. Takže tady vlastně, kdybych tohle nechtěl hrát, tak mi stačí si dát jednu ránu a skončím. Nicméně, mám pocit, že ta jedna rána vám ani neubere životy, takže vám se tady vždycky vyplatí se fakt jako snažit. Kokos, no, tak to jsem do toho přímo běhl. No, banger. Nevádí, hlavně jsme přežili. Co je v té česce, baby? Máme zvětšenou sílu magazínu. Aktuálně mám kolik? 6. A když se to zvedneme, tak jsme na 9. Ty kokos, to je dobrý. Reloadování, jako já vím, že dávám damage reloadem, ale reloadování mi tady zabírá hodně času. Tak a hele, v shopu máme toho hromadu na výběr. Pojďme si projít všechno nejdřív, co tady je. Granáty explodují do obřích vrtaček. To zní výborně, kámo, to snad ani jako nepřemýšlím. Já můžu to vykoupit všechno. Je tady mimochodem upgrade, kde pokaždý, když něco koupíte z shopu, tak vám to zvedne životy. Můžeme reroll za 41, no tak to asi kašlu. Maximální životy se nám zvednou po vyčištění každého ostrova, to je výborný. Střely dávají víc damage, když střílíme od boku. Střílím často od boku. Počkej, já ani nemůžu mířit tady tou zbraní, si myslím. Takže to chceme určitě. Zvětšená rychlost reloadu, OK, hele, já hlavně chci vzít ty vrtačky. A kdyby mi náhodou nevyšly peníze, jo, nemůžeme mít bleskový střely, i když počkej, můžem, když tady když jako eliminujeme ty krystaly tady, se dohýlovat, máme plný životy, nice. Tak můžeme koupit, že naše střely jsou bleskový. Tady na té letce si mimochodem můžete testovat jako svoje damage. Nahoře nad ním máte napsaný jako kolik dáváte elementálových damageů. No nic, jdeme na elitku, dámy a pánové, náš první miniboss. Tenhle ten poison grab, jo, to je fakt jako šupak. Jo, teď jako, kamo, to je ta vrtačka. Hustě. No tak jo, kámo. Dostaneš kámo vrtačku, tak si. OK, trošku mi dal. Ale myslím, že to je všechno, co na mě má. Easy. A myslím, že to mi zvedlo životy. Jo, to je fakt dobrý upgrade, že vám to zvedá životy po každém ostrově. Hele, healovací česká, tady si můžeme otevřít všechny. To je skvělý, za bose máte vlastně 3. Tady máme klíč a tenhle ten klíč můžeme utrácet za to, že si odemkneme nějaký věci permanentně, jakože nový zbraně, nějaký itemy. Můžete gamblit v podstatě. Je to skvělý, kámo. Ještě jsem to teda nedělal, ale je skvělý, že můžete gamblit, čistě ten koncept. Získáme sentry turetky na začátku každého ostrova. Další armor, OK. A nebo že dáváme poison nepřátel do všech každých pár vteřin. Já vezmu ty sentry, kámo. Takže teď, když se tady spawnem, tak je jo, tamhle sentry, na co po nich střílí za mě. To je boží. Tak jsou tady ledový krabové a kámo, oni jsou celkem baletky, což mě. Oh, kde je moje myš? Máme, hodíme sem vrtačku, kámo, pohoda, hoda. Skvělý, já nejsem si jistý, jestli tady je věc jako buildy, ale myslím si, že jo, myslím si, že určitě směřujeme k nějakému stylu buildu. Tak a hele, co vezmeme? Chaotický granát. Granáty jsou prostě úplně náhodný. Random LOL. Hele, teď, když kámo se nám podaří dobře hejbat, jo. Já můžu udělat tohle a můžu si. Klouže. Aha, já jsem. Můžu potom hejbat normálně, to je let. OK, luck čestka a nebo spike čestka. Vezmeme 33% mých životů, ale měla by mít epický loot. Já si vezmu asi to štěstí, kámo, protože teď máme hodně životů a 33% z toho je docela dost. A obojí je to arena. OK, tu máme naše turetky, by the way. Předpokládám, že někde jsou, protože už jsem viděl nějaký damage. A ty kokos, OK, tak jdeme. Vypadá to, že náš granát je prakticky nezměněný, což je skvělý.
Okej, okay. No já fakt nechápu, kde ten, ten hra vyšla před rukem, hej. Ta hra vyšla před rukem, jak to, že jsem o ní absolutně doteď neslyšel. To je úplně golden, mimochodem viděli jste tam názorně, jak jsem zmrazil o někoho. Tak, je tady na té mapě ještě něco někde? Ne, ale můžeme bruslit. Tak, co máme v truhle? Tyhle tady hrajou dramce, krása. Když ničíš rozbitelný šutr, máš větší šance na to, že si spawn loot, okej. Okay. Počkej, tím, jako, jaký šutry jsou tady rozbitelný, no to je jedno. Mám šanci na to, že získáme munici, když dáváme damage, a to se mi zase tak nelíbí. Jako kámo, já vezmu tu větší šanci. Tak, tady máme speed čestku a nebo rush. Pokud zabijeme víc než 60 nepřátelů, získáme extra odměny. Let's go, kámo, já jsem ready. Dejte mi nějaký nepřátelé, dejte mi něco, co zabíjet. Aha. Je boj. Kde mám pocit, že můžete tím granátem zranit i sebe, no. Takže ty krásu, tady bude celkem zajímavý. Získáte 60. Kolik máme vteřin? Máme 15 vteřin. Podaří se mi to, hej? Mám pocit, že tady asi nebude šance. Kdybych měl nějaký lepší upgrade, já potřebuji nějaký epický a legendární upgrade. Tak máme 3 vteřiny. Kolik jsem dal nepřátel, by the way? Nemám tušení. OK, random bedna, co tam bude? Tohle je dobrý. Maximální životy se nám zvednou po každý eliminaci na jednu ránu. Těch si myslím, že já mám právě překvapivě dost. A máme tady. Kámo, ne! Co? Kdo to udělal? OK, to je naštěstí ostrov, na kterém nemůžete úplně zemřít, takže jo, nic jsme nezískali, ale hej, randomizuje tvůj necelý inventář. Kámo, je to dobrý nápad? Tohle je ultimátní gamble tamhle. To je tady. 79 krystalů za 25% šance na random pickup. OK. Kámo, já teď přemýšlím, jak vypadá náš inventář. Máme 5 weapon modů, nějaký mod na granáty a hromadu perků. Víš co, kámo, jdeme gamblit. Tak jo, co máme teďko? OK, máme legendárku. Kámo, máme legendárku. Počkej, to jsou 2, 3 legendární. Kámo, já mám takových legendárek, já si srandu. Ok, já to jdu všechno načíst a dát vám nějaký TLDR. Kámo, já jsem to načetl všechno. Jako, já vám nebudu říkat, co máme. Utratit tady nějaký krystaly za 25% šance na věci. Gamble ještě, no dobrý, už nebudem utrácet, protože budeme před sebou shop brzo. Tak, bronzové armor, skvělý. Aha, máme tady rovnou shop. Takže pojďme se podívat, co teda tady máme dostupný. Armor, vrtačka. Zvětšený damage po vyčištění každého ostrova. Kámo, totálně chci. Tak kámo, já vám garantuju, že damage máme dost. Já si vezmu armor. Já pojďme rovnou do dalšího levelu, kámo. Já už to chci vidět na vlastní oči, jak to bude vypadat. Tak jo, baby, ukaž to. Kámo, ty exploze. Já mám extrémně chainující se exploze. Taky nepřátelé zmražujou okolní nepřátelé po tom, co je eliminuju. Holy moly. Já jsem tak strašně silný. To je absurdní, kámo. Já nechápu, že mi to dalo tolik legendárek. To je úplně broken totem. Jo, já, kámo, bůh, já to dohraju. Tahle hra má by the way konec. Můžete se dostat do určitýho kola. Není to endless. Můžete to hrát i endless, když chcete. Já vám to ukážu. Další legendární. Animáci explodují, když jsou eliminovaný. A nebo šance na kryty, že vytvoří cenu. Hele, vlastně jako. Já vidím legendárku, beru to, já jsem jednoduchý muž. Tak, hele, mám random čestku a jdeme, kámo, vezmu si tady nějaký totemíky. No a pojďte, hej, já jsem na vás ready, na všechny doslova. Mně přijde, že já ani na ně nemusím střílet, zabijím je pomalu, jako. Granáty jsou mimochodem, dělají takovouhle oblast explodující tečko. Krokos, no tak to je dobrý tohle. Jako, znamená to tím pádem, že takovýhle loadout bych měl mít a měl jsem jenom extrémní smůlu to teď? Že au, ok, dobře, budu to respektovat, nějaký damage evidentně dostat můžu. Jo, mimochodem, můžou do nich teď padat věci. Mám prostě nějakou šanci při eliminaci nepřátel na to, že mi vyloženě z nich padne item, což jsou v podstatě jako bonusový krystaly, se dá říct. Tak, ale přežili jsme. Už jsem se spálil svojí vlastní zbraní, nevadí. Kámo, když dělám double jump, počkej, jde to. Aha, tak to bych měl začít používat. Tak to jo, to je dobrý, to budu dělat. Jasně, sonický boom vezmem a jdeme na další vlnu. A já teda jdu zkusit tohle. Kokos, tak to jo. Kámo, já můžu všechno zabít jenom tímhle. Chytej, kámo. Tutoriálek, když tahle hra mě tak extrémně baví a já jsem si, já budu muset dohrát, jako získat všechny upgrady, zjistit, co všechno tomu nabízí, já nemůžu, tahle hra má všechno. Pak kraby, má loot, úžasný, bronzový životy, vedne ti životy, opade, to asi nepotřebujeme, zvětšíme rychlost reloadu, to zní fajn. A jsme zpátky v shopu, máme 5000, jsme docela lovatý, ale já prvně čeknu, co je tady za to téma, ať víme. Ztratíme 5% životů pro 25% šance na random pickup, ještě jednou, vy to můžete používat jenom omezený počet, myslím, ne? Kámo, jak můžu mít takovou, dostal jsem epic, stalo za to, deadly shotgun blast, ok. Získáme 800 krystalů a ztratíme 10% života, to je perfektní, že jsem si to pošetřil na konec, protože 10% mého aktuálního života není vlastně za stolik, tak dobrý, máme 6
tisíc krystalů nebo kolik je tohle. No, to není dobrý. Tak dohýlujeme se, co to jenom jde. Já se podívat, co je tady v shopu samotným. Dva armory, OK. Legendárka, šance na to, že věci v shopu budou těžce ve slevě, 75%. OK. To se mi líbí, kámo. Tím pádem mě se ani nechce kupovat ten silver, jako koupíme ho a pojďme to reloadnout. A je něco ve slevě, 25%. OK, OK, nemáme prachy. Máme prachy na tohle. Kryty dávají víc damage, ale nekryty dávají méně. To asi ani nechci, kámo. Tohle bych hrozně chtěl, o můj bože. Potřebuji 638 víc krystalů. Berem, kámo. Já jdu obětovat svoje životy. Boom. A teď si koupíme tohle a budeme se healovat po tom, co zničíme nepřátele. A jdeme na elitku, dámy a pánové. Tohle bude sranda. OK, to mi vzalo docela dost, nebudu lhát. Jo, musíme přeskakovat, hej. Ty vole, tohle je intenzivní fight, ale myslím, že ho mám. Myslím, že ho mám, kámo. Let's go. Tak, získali jsme nějaký krystaly. Potom tady mimochodem můžete skákat. Ale to mě asi tak nezajímá. Tak, další klíč jsme získali, epická čestka, co v ní bude? Poison aura, šance na kryt a šance pro střely na mega kryt, dát trojnásobný damage, tak to chci. A healovací čestka, bronzový životy, kámo, my si chillujeme, jdeme do arény, do biomu. Kámo, on spadl do toho, je to barel, a jo, spadl přímo na hlavu. Jo, a oni jdou tamhle z druhého ostrova zcela evidentně, ale nemusíme čekat dlouho, a kámo, to healování z těch krytů nebo z těch zabití je úplně perfektní, to je totálně easy. Musím teda na druhou stranu, evidentně. Dobrý, jsme tu. Tak, bednice máme, hele, trickshoty, granáty dávají víc damage, střely dávají víc damage, ale máme zvětšený spread. Ok, vezmeme lepší granáty. Parkour, tady je parkour, ok, tak chci si vyzkoušet, kámo. Takže tady předpokládám, že nebudou nepřátelé. Co je tohle, kámo, proč tady jsou banány? Get to the finish line, a jo, takže tady je finish line, ok. A tohle můžu nížit, tyhle šutry nemůžu. Ok, takže jdeme, kámo, jdeme do finishe. Kámo, jo, dobrý. Ok, to musíme stihnout, 40 vteřin. Tady máme boost, další boost, checkpoint, kdybychom náhodou zemřeli, tady nějaký trickshoty, parkoury, kámo, tak tam nevím, jestli doletím, pojď, let's go, 23 vteřin, ok, aktuálně získáváme rare čestku, já jsem nevěděl na začátku, co dělat, takže jsem ztratil nějakých drahocenných 10 vteřin, yes, ale stihli jsme to, takže by to měla být rare bedna, ano, healování je víc efektivní, a nebo šance na to, že střela se roztrojí, jak kdyby, damage čestka nebo health čestka, hele, životu máte 650, já mám, myslím, že já chci víc damage, no, ale já myslím, že tohle bude velmi rychlej proces. To je lepší jak Doom tohle. To se hra, kde jsou kraby, ok? Jenom jako ať chápem ten koncept, to je insane. Tak, máme zabít opět co nejvíc nepřátel teďka za krátkou chvíli, což chci říct, že s tímhle buildem není vůbec těžký. Pojďte! Wow! Tady vidím nějaký krystaly. To samozřejmě nemůžu nechat. A jdeme čestka, co tady bude? Odrážecí střely. Beru. Tak. A jdeme na další vlnu, kámo. Já nevím teď, co je tohle za... Jo, vlny, jasně. Když dostaneme damage, tak končíme. Takže toho musíme zabít co nejvíc. Já bohužel nevím, kde, jak zjistit, v jaký jako části těch vln jsme. Ale držíme se. Zabijeme tohle lepky, kámo, tak to nás taky boostne, jak svině. Já to možná clearnu celý, kámo. Já skáču úplně jak kamzík. Teď nevím, jestli jsem dostal damage, a myslím si, že ne. Ice cube, aha, ok. To by mohla být dobrá bedna, ne? Epická, let's go. Yes, mace shot, kámo, to miluju. A ty vole, když střelíme, tak máme šanci, že spavneme vrtačky a nebo palice. Je, vrtačky z něj dobře. A ještě jdeme do shopu, kámo, já to mám vyhraný. Tohle nemůžu prohrát, to i kdybych se snažil. Rovně mrkneme, co tady máme za totem. Obětuje 188 krystalů pro 25% šance na random pickup. A hned tady máme money shot, získáme krystal, když poškodíme enemáky, boží. Nic, a ono se to teď už fakt hodně zdražuje, tak uvidíme, jestli nějaký gamble dáme nakonec. Žádný slevy, ježiši. Střel dávají větší damage. Že jsou těžší, co to znamená. Šance na enemáky, že dropnou životy, když budou eliminovaný. Já mám pocit, že jsme nesmrtelný, kámo. Já možná jsem trošku přidrzlej, tam je heavy shot a já to rerollnu. Žádný slevy opět, ale legendárka. Chybí mi ale krystaly jdou. Zvětší maximální životy o 200, no tak to zrovna asi nepotřebuju. Granáty explodují do poškozujících bublin a šance na kryty, že dávají exploze. Víte co, já vezmu tyhle dva upgradey, tady tohle ještě zničíme a myslím, že máme ještě na jeden gamble, ne? Oh yes, úplně akorát. Kurně nic, dobře, no. Tak kritika nebo elemental čestku a jdeme do arény, baby. Kde jsou nepřátelé, tady jsou. Ups, jsem dostal ranu, ale je to absolutně jedno. Samozřejmě tady máte těžší obtížnosti, jo, když si budete připadat, že už jste až moc dobrý, tak kde jsou nepřátelé nějaký tady dobrý. Když si budete připadat až moc dobrý, tak můžete hrát na silnější setting, time shot. A počkej, tady ještě někdo je? To jestli jo, tak já ho nevidím. Jo, tamhle seš, ty šmejde. No, ještě mi stihnul dát ťavku předtím, ale nevadí. Perfektní, elementální bedna. Co v ní
máme? Střely dávají jed, střely dávají random debuff a nebo se nám líp tak, oh, random debuff zní dobře. Damage česká, já chci all damage, kámo, já jedu. Čistě ofenzivní build. Tak máme přežít hordu enemáků teďko. Au, to zní výborně. Tak já jsem ještě dostal takhle na jednu hromadu. Tak šli dobrý, jako chodit tam dokola. Kolik máme přežít? Máme 30 vteřin ještě, OK. Já mu vůbec nepoužívám granáty, já jsem zapomněl, že existují ty vole. Životy téměř plný a tamhle něco nahoře, by the way. Jo, ale tady se nebyly ty bubliny. Tak máme další granát, ještě někdo někde. 3 vteřiny. Kámo, tak my jsme jich zničili tolik, že tohle nemá chybu. Jo, a prachy se vám taky časem zvětšují, můžete si všimnout, že mám 15 000, ale ono je to jedno, to je prostě inflace, jak v reálném životě, jo, protože ty věci jsou dražší, takže ono to tolik neznamená. Tak a vezmeme, že granáty dávají větší damage a jdeme na vlny, baby. Hej, tohle je můj asi nejméně oblíbený ten, protože kámo, dostat random ťavku může kdokoliv, jo, to se prostě může stát, ale já tím přežívám, nevím jak. Jo, já bych měl na granáty úplně. Tak, dobré. A máme tady hele, Fire School. Každého zabít rychlejc než on mě, nedokážu, mám mi ranu. Škoda, epická čestka, co v ní bude? Jasně, opět bubliny z granátů. A hele, tohle je, bedny obsahujou víc lootu na výběr. Taky tady máme nějaký totemy, co je tohle? Získáme 1400 krystalů a ztratíme 10% životů. A taky jednou si to koupím, ale obecně mi to nepřijde zas tak worth it. Ačkoliv je pravda, že bych to mohl vzít, co je tohle mimochodem? Získáme random legendary pickup, ale ztratíme 50% svých maximálních životů. Já moc to nevím, jestli za to stojí popravdě. Jsme se dostali na 300 pady, abych se asi necítil komfortně, i když jako jsme najetý jak blázen, že? OK, uděláme to, kámo. Co získáme? Legendárka. Šance na to, že vám nezmizí nevzatý loot z bedny. Aha, to já vždycky beru loot z bedny. Kurňa. A hlavně jsem to mohl udělat naopak, no nevadí. Co máme tady? 230 krystalů na random pickup, určitě berem. Jednou, dvakrát, třikrát a dní jsme nedostali, tak to je hyperském, ale dobře. Teď tamhle, počkej, co to vypadl item? Úplatek. Maximální životy se jako extrémně zvednou, ale ztratíme krystaly, když dostaneme damage. Je to znamená, máme 1000 životů. OK, já nedostávám damage, to je v pohodě. Kamo, kde jsou moje slevy? Já chci slevy. Jo, 75%, hele. Piercing shot, vezmeme ještě armor. Kamo, já můžu vzít absolutně všechno a reloadnout to a koupit ještě jednou všechno. Říkám to dobře. Víc krystalů dropuje, maximální životy zvednou se o 100, ale hlavně nás to vyhýluje 66%. Jako já myslím, že to je jedno, jo. Lightning, boom, boom, jako to absolutně všechno, fuck it. Další už reroll asi nemá smysl. Mimochodem, koukejte, já mu dávám damage jenom když tady stojím a když do něj začnu střílet. Ty kokos, no tak to jo, tohle se mi líbí. No jdeme na bose, dámy a pánové. Obří ant, to je mravenec, ano, to je to slovo, co hledám. Pojď kámo, já si s tebou tady rád pohraju, ty kráso. Já vidím, že tam nějaký bubliny, mám pocit, že teď něco vaří, ty vole, tak bych si měl být trošku opatrný. Smí, má tady nějaký kámoše. Hej, ty vole, nedal jsem ho, kámo, jednu ránu mi dal. Škoda. A dokonce mi padly nějaký klíče, výborně. Legendární bedna. Jasně, a přesně máme na výběr z víc věcí. Jo, a 5 věcí na výběr máme. Ale větší šance na to, že budou věci v shopu extrémně zlevněný, nebo enemáci mají šanci na drop lootu. Já chci popravdě ty slevy, kávo, mně se to líbí. Tak healovací čestka, vezmeme armor. No a teďko, můžeme oslavit své vítězství a nebo jít znova, ale bude to těžší. A já mám pocit, že s tímhle buildem musím jít znova. Já to kámo nerad říkám, to video bude zbytečně dlouhý a všechno, ale my jsme tak najetý, že by byla hrozná škoda tenhle build prostě zahodit a skončit. To OK. Mám pocit, že jsem teďko přišel o nějaký krystaly, protože jsem dostal ranu. Tak tady je poslední level vyčištěný. Tak a těch upgradeů, kámo, ze kterých můžeme vybírat, tady máme hodně. Granáty explodují do damageovacích bublin. Jasně, mě ty bubliny baví, kámo. Já předně nevím ani co dělají, ale beru je. Spike česka, ztratíme 33% svých životů. Tak to ne, on 12 životů. Jak já mohu chtít na 10 000 životů a pak se hned nějaký upgrade? Bylo tohle. Už. Yeah boy, jo, myslím, že tady porazit všechny nepřátela, to by neměl být problém. Jak jsou zmražený a furt se hejbo, hejte s kem, ty dostaneš granát, ten jsem netrefil. Tutoriálek, arcade shot, OK. Ale tamhle je ten, tamhle totem, kámo, co tady máme. Random pickup, OK, tu beru. Samozřejmě. Tak hele, armor nám zvyšuje damage, což je dobrý. Maximální životy se nám zvednou, když nakupujeme v shopu. Maximální životy po každém ostrově. Maximální životy po zabití na jednu ranu, kámo, tak to máme jasno. A hele, tady dostaneme upgrade chestu, když to vyčistíme bez toho, aniž bychom zemřeli. Já rovnou se tady doběhnu nakonec. A já mám pocit, že by se nám měly teďko hodně začít zvyšovat životy. Čistě s tím principem, že toho sám hodně musíme zabít na jednu ránu, ne? 1264, 1268, fakt. Takže jo, kámo, mám pocit, že to oficiální, jsme absolutně nesmrtelný. Hot Steam, jasně, nepřátelé dostávají damage, když hasí oheň.
Já mám, kámo, počkej, musím si koupit loknutý sloty, takže já mám plný inventář teďko, jo, a to si můžeme kupovat, hádám, v lobby, to podle mě teďko nemůžeme. Můžeme dropnout nějaký upgrade za jiný, ok, kdybychom chtěli, a to jsou perky, počkej, je tady něco, co nechci? Přijmě třeba tohle to, že máme vylepšený let a místo toho vezmu tohle, tak co tady máme, hele, greed, úplatky, jasně, já nevím, jestli potřebuji za stolik životů, já si vezmu spíš ty vrtačky, hej, já můžu vzít dva? Oh, dobrý, no tak jo, kámo, pokračujem. Upřímně, jestli si tuhle tu hru nekoupím, ona je levná, by the way, to je další věc, tahle hra stojí 9 euro, nebo něco takového, za to, co v téhle hře dostanete, podle mě jedna z nejvíc value her, co můžete dostat, link shot, určitě beru, a máme dvě bedny, jsme to vyčistili bezchybně, random debuff, a rychlejší reloadování, jasně, jdeme do shopu, kámo, takže, co tady pro mě máš za legendárku, maximální život je 200, no, tak to zrovna nechci za 18 000, já upřímně nechci asi nic z tohohle, hej, jako rovnou, počkej, prvně mrknem, tady není žádný totem, mě teda zajímá, já kámo chci slevit, já jdu po slevách, já jak jsem jak důchodce v Lidlu, hej, no hele, dobře, máme tady šanci na mega crit, ale vlastně to je jako všechno, ok, tak ještě jednou dáme reload, ale minus 75%, ok, no, tohle už ani vzít nemůžem, tak další mega crit a máme ještě na tohle prachy, nice kritikály, upgrade čestka, jdeme kámo, ničíme tohle ten, je jasný, že chcete vidět další buildy, takže já tady to asi teďko trošku proskipuju, nebo já nevím, možná chcete vidět jenom tyhle ty šílený exploze, protože to je takovej dopaminový rush, kámo, že je jako škoda se o to připravovat. Legendárka. Jo, to je ten slider, kámo, to používám fakt hodně, to chci rozhodně upgradeovat. Získáš extra odměnu, když eliminuješ víc jak 140 nepřátel. OK, si myslím, že bychom mohli zvládnout, máme na to minutu, takže já se s tím absolutně nebudu babrat. Jo, já úplně zapomínám používat granáty, by the way. Já bych strašně rád někde viděl, kolik těch nepřátel už jsem jako eliminoval. Ono to tady asi někde bude, jo, ale ne, není to tady nikde na té obrazovce. Ale myslím, že to máme v kapse, jako nepočítám je jak Legolas jedno po druhým, ale mám pocit, kámo, že 140 už jako máme, no. Tak, 3, 2, 1, let's go. Rychlejší pracky, jasně, reloadování, lighting debuff, arcane shot, krása, krása. No a jo, přesně, máme dvě bedny, ale jednu legendárka, maximální život se zvednu o 200, beru, jo, počkej, já jsem se nepodíval na ty zbylý, ale tak je to legendárka, to musíme vzít, že jo. No a tady už toho moc brát nemůžem, protože všechny tyhle ty perky už vlastně se nám nevejdou do inventáře, což je asi jedno, hej. Tak tady zkusím to prostě, já budu hodně skákat, já jsem zatím mám takový pocit, že skákání je velmi efektivní taktika, protože oni vás pak prostě nestíhají mlátit nebo trefit cokoliv. Tak tady nějaký krabíci, kámo, neříkej mi, že jsem ten, já už jsem si myslel, že jsem to dal celý, což jako dal jsem to celý. Holy moly. Hej, tak jsem bůh nebo co? Já vím, hraju na normal a mám štěstí, jako já to chápu, jo. Tak dáme šanci na vrtačky a jdeme znovu do shopu. Máme 90 000, kam co s těma prachama mám vůbec dělat? Žádný totemy. 75% sleva. Aha. Money shot, získáváme krystaly. Maximální životy a damage jsou zvětšený, ale rosteš. Aha, a to je greed perk. Ale zbavíme se tohohle a vezmeme si tady ten greed perk. Budeme růst a hodíme ještě reroll. Legendárka. Střely mají šanci na double damage. OK. Mhm. Velký bedny, tak ještě můžeme další reroll, zlatý armor, nebo sentriny, my jsme o ty sentriny mimochodem stihli přijít, ale určitě ten zlatý armor a zbytek jako asi necháme bejt, a ještě tohle je dobrý, teďko bychom měli střílet furt jako rychlej, si volá střílim pomalu, co se sakra stalo, no aspoň rychle roadu, já jsem se nedohýloval, o nevadí kámo, to nepotřebuju, tak elitka, to bude velmi rychlej proces, vidíme granát a bakschus. Je tady jsou dvě tečko, aha, no nevadí, má být furt tutoriálek. Dobrý, bing chilling, kámo, tak tři bedny, oh yeah, klíč, vezmeme další armor, granáty explodují do obřích vrtaček, oh, to chci. Tak, aha, tady si můžeme užít trošku slidování na ledu. Hotovo, vezmeme spirální střely, no a další. Easy proces, random střely, řekněme, random bedna, já miluju náhodnost, kámo. Aha, jsou random, ty vole divný holky z Tumblru jsou taky extrémně random, tohle to je ještě víc random. Protože ta hra mě absolutně nesíhá, jsme to hrozně přehnali, tohle byl. Učištěná bejvka, obří vrtačka, high voltage, krystal, 16 000 krystalů, mezi krystalů máme dost, mám vrtajdu, whoops. Tak jdeme na vlny, dámy a pánové, teďko nesmíme dostat ranu, když dostaneme ranu, hra končí, nevím, už se nemusím opakovat, už asi víte touhle dobou, ale tak nikdy nevíte, že jo.
A dostal jsem ránu, tím ona blízko mě švihnul do ksichtu. Nepřátelé otráví všechny okolní nepřátelé, když jsou eliminovaný. Ok, čeho se zbavíme? Reloadování poškozuje a odráží okolní nepřátelé. To je všechno legendární eventuálně. A v tom tématu tady máme Ice Dash, Dashing Enemies Freezes. Ok, ok, takže můžeme zahodit tohle, vezmu si tohle ten perk. Jo, máme tady konečně tak nějaký totem, co tam je, random pickup. Ok, kolektor, damage jsou zvýšený za každý perk, který máš. Kámo, já mám perku na rozdávání, tak jo, berem. Já mám 2100 životů, holy, a jdeme ještě utrácet shopu, nějaký slevičky, 72%, berem, a jasně, krystaly, dobrý. Nema. Jo, jasně, takže teď, když slidujeme, tak můžete vidět, jak všechny mrazíme, takže v podstatě už se mě jako ani nemůžou dotknout, protože instantně zmrazím. Ježíš, tohle mě baví. Tak ještě tady někde někdo je, ale hlavně nemám představu, kde já mám, vlastně jsem schodil někam dolů. Jo, ono trvalo, než spadl na zem. Šance na instantní reload po každý eliminaci, no tak to chci, kámo. Ok, ok, co můžeme zahodit? Už toho tady moc není, kámo. Ale jo, šance na instantní reload je dobrá, protože podle mě bude moc střílet úplně do nekonečna. Já máme tady hordu. Uj. Jo, kámo, podle mě to funguje přesně takhle, já mám teďko neomezený náboje, já jsem ještě nemusel ani jednou reloadnout, hej. Bing chilling, a stage 47 vyčištěná, ani musím ještě něco říkat vůbec. Válí se mi tady hodně věcí a nějaký z nich ani nemůžu jakoby vzít, máme třeba z větší critical damage, ale ty, co jsou upgrady, tak bereme, odrážet si střely, budíš. Tak tady máme bejtky, kam to jsou hvězdice? Ouly, to jsem tady ještě neměl, to je novinka. Tak nějaký lepky, je to skvělý, vy můžete schodit i z útesu. Nějaký elitní krady s kulometama, ale ono to je jedno, protože všechny schodím z útesu. Bing chilling a vyčištěno. Tak, epická bedna, damage jsou zvětšený za každých 1000 krystalů, co máš. Mám 88 000 krystalů, ok, jdeme něco zahodit. Můžeme dropnout rychlost reloadu, protože reloadovat už nepotřebujeme. Tím pádem ani nevím, jestli se mi teď chce nějak moc utrácet. Jako chce, totálně chce, nebudu si tady na nic hrát, jo. Ale hele, znova, damage jsou zvětšený za každých 1000 krystalů, šance na megakrit. A tady máme šance na random pickupy, gemba, a to ani nechci. Ale počkej, můžeme to salvagenout? Nemůžeme. Reloadí tady legendárka, ohnivý turetky na začátku každého ostrova. Tak si zrušíme lightning, vezmeme si ohnivý turetky, extra použití granátů, ok, takže počkej, hele, pojďme zkusit naše maximální damage, ty kokos, 5000, a jdeme na elitku, kámo, ten nemá absolutně nárok na nic, ani jeden z nich, tu, počkej, tady jsou tři, ne, dobrý, to je můj granát, tak easy, level 50 clearnutej, tak máme klíč, nepoužíváš munici krátkou dobu potom, co eliminuješ nepřítele, ok, tím pádem dropujeme ten insta reload a vezmeme si to, že nepoužíváme munice, ne, to by mělo být ještě jako lepší, tak jdeme do arény, baby, nějaký slabý, já se tady nudím, kámo, kde jsou všichni nepřátelé, uniká mi něco, oni tady někde musí být nasáčkovaný všichni. Aha, byl jeden krabík, wow. Easy, dvě critical bedny, jo, a já absolutně nic z tohohle nemůžu vzít, mimochodem. Já dropnu tady tu legendárku, protože tohle vlastně jako nepotřebujeme. Musím si dvakrát critical arrow a jdeme do rushe, když zničíme víc jak 60 nepřátel, tak máme extra bednu, což jsem si jistý, že nebude problém, protože jich tady naštěstí i jako je dost. Kámo, tohle je jízda. Easy, o kolik jsem tam toho válí. To teďko už vlastně mi jde jenom o upgradey toho, co mám už. Velký granáty, bubliny a velký granáty. Je ukaž, jak šely jsou velký ty granáty. Ok, jsou celkem velký, tak dolo. Jo, a teďko se mi zvedej odměny podle toho, kolik jich ničím. Hele, máme tam rare chestku, chválně. Kamačky jsme schopni dostat. Epic čestka. Ok, asi nemáme legendary čestku, ale I'll take it. A máme v podstatě všechno už. Máme granáty, vrtačky. Máme 130 000. Já ani vlastně si říkám, jestli mi se teď vyplatí něco nakupovat. Vlastně 5% životu pro šanci na pick-upy. Kolikrát to můžu použít, kámo? Hej, tak to byl taky scam docela, nebudu lhát. A nakoupím tady pár upgradeů, proč ne? Arcane Blast, Reroll, ale 40, 75% sleva. No dobrý, vykoupíme všechno a jdeme dál. Já chci být bosse, kámo. Další level hotovej, zbereme docela nuda. Ty vrtačky, koukám, vypadají jinak. Tím, jak to upgradujeme, teďko to nevidíte, protože je v lávě, jo, ale je červená a mění se jí vzhled. To je top. Ekonomi čestka, dneska krystaly. Krystaly, když poškozujeme nepřátele, zní výborně. A že těch krystalů je, kámo, mě ty prachy skáčou. Teď se můžu teoreticky dostat na míč, úplně v pohodě se můžu dostat na míč. Tak, máme epickou čestku.
Oh, já jsem dostal ranu. Unlucky. Větší exploze granátů. Ok, to zní výborně. No a jdeme na finálního bose. Na rovinu říkám, že jestli ho porazíme, tak skončím. Což teda, jestli ho porazíme, není asi ani otázka. To asi prostě zabalím, protože na rovinu nechci, aby to video mělo 3 hodiny. A chci si ještě zagamblit s těma klíčema, co získáváme. Protože už jich, myslím, budeme mít jako fakt hodně. No, ty kámo, ježiš, já jsem úplně smazal chudáka. Tak hele, 1-2 klíče, to mi dělá radost. Hýlovací čestka a legendárka. Jenom se podíváme, co tady máme. Tyjo, naváděný granáty, klonový exploze. To je tady ještě hodně věcí, tyjo, střílíme sekery. Jo, je tady hodně věcí, co jsme ještě nezískali vlastně vůbec nikdy. A další klíč, to byla škoda tak nechat. No a jdeme na Crab Island, dámy a pánové. Tady odsud je Crab Rave, získáme korunu. A tam jsme nějaký skiny na svého kraba, to je paráda. No a teďko, teda jsme zase plebík, ale můžeme jít k tomuhle klíčovému totelu. Můžeme to použít jenom jednou za kolo. No, odemkli jsme dvojitý pistolky. OK. OK, já těch klíčů mám třeba miliardu, jak to můžu použít jenom jednou za kolo, oh, můj bože, to je skem. Ale kosmetika, jo, můžeme mít modrýho kraba. OK, to zní dobře. OK, ty pistolky jsou hustý. Mají fakt hodně nábojů teda, to je cool. Máte tady mimochodem dokonce nějaký minigamy, dá se to hrát v mulťáku, jo, můžete to hrát s kámošem. Fakt ta hra má všechno absolutně. Jdu jenom ještě vyzkoušet tyhle nový minigany, mini pistolky. OK, docela příjemný. Jako brokovnice byla víc satisfying, definitivně, to neříkám nic. Ty krásu, to je docela ostrý level tohle. Kámo, tuhle hru si myslím, že by bylo vhodný si dát na streamu, by the way. Byste klidně jako mohli rozhodovat, co si mám vzít. To jsou všechno docela mid perky, tyjo. Tady mám dva upgrady toho, že máme naváděný střely. Let's go, kámo. OK, kámo, je to oficiální, jsem závislý. Já bych měl ukončit video a přestat to hrát a já nemůžu. OK, střely šokujou nepřátelé. Máme tady spike česku pro legendární upgrady. Bych nějaký potřeboval megal. Když to dáme bez poškození nás, tak získáme nějaký extra dobroty. Jo, ono je docela těžký, kámo, negle se do nich jako tady trefit. OK, tohle bylo dobrý, ale malý kraby jsou fakt problém, kámo. Jo, musíme přežít 30 vteřin, OK. To nemusíme dost tak hrotit. A ještě mám pocit, že jsem ale damage nedostal, ty krásně, takže přežijeme ještě chvilku, 3 vteřiny. Jo, tak máme dobrou odměnu. Jsou tady dvě spike česky, že ztratíme 66% životů, ale stojíme to za to. Já mám 50 životů! O můj bože, to jsem trošku podělal asi, že to nám zrychlí úplně všechno. Takže kámo, teď jako chvíle pravdy, jestli zemřu nebo ne. Ty krávo, ale ta minigana je hypernajetá. Teda minigana, no, ona to není minigana, ale chová se to tak. Je třeba nějakou šanci na instakill při damageování nebo tak něco, protože těch damageů fakt nedáváme hodně, tyjo. Ale kámo, zajebávám to. No, já mám šance na to, že získávám munici, když střílím dlouho a ono se to obtejovat. To jsou perfektní perky, já můžu střílet tyhle 10 zásobníků naraz. A ono gelo, tenhle mi docela zavařil. Random legendárka, ztratíme 50% max životů. Jasně. A 4000 krystalů, to je nuda. Trojnásobný množství nenemáků se spawnuje a můžeme získat dvakrát greed čestky. Oh yes. Já chci zemřít, kámo. Totálně hit me up, ty vole, to je přesně to, po čem toužím, actually. To je celý. Kámo, to mám mega nuda. Co je v těch bednách? Získám krystaly a ztratím životy na začátku každý ostrova. OK, jasně, a úplatky. Já mám 13 životů? OK, dobře, to není sranda. Co nevím, jak se to stalo. Já mám si, že to tím, že ztrácím ty životy na začátku každého ostrova. Jo, já ztratil 100 životů teďko. What the f***? Získám 2500 krystalů a ztrácím 20% života. OK, to zahazuju. Oh, já to nemůžu zahodit. Oh god. No tak dobrý je, že můžeme koupit absolutně všechno. Legendárky, jasně. A ne, to ani nebudu číst, já to prostě vykoupím. Díky, díky, díky. Tak jdeme, kámo. Ty králu, to je kulomet. Oh, nagle. Louký tenhle build fakt slapuje. Byla strašně Gen Z věta. Já se za to omlouvám všem starším divákům, který tomu třeba ani nerozuměli. Bylo to nutný, to mi líto. Naštěstí se healuju s každou trefenou střelou, takže ono jako to, že mi ty životy ubývají, je actually celkem v pohodě. Co na této hře fakt cením, že zatím mám pocit, že úplně každý run má takovou jako jinou energii, zažijete prostě něco jiného a máte prostě něco jiného, do čeho to buildíte, to mě fakt baví. Ne, kámo. Po druhý, to je můj archnemesis. Můžu kupovat absolutně všechno. Je top. Ještě, dejte mi víc. Tak, uvidíme, jak se poradíme s elitkou. Takže to nebude problém. Teda se on nevypadá, že by to byl problém. Je úplně v pohodě. No kámo, hele, během chvilky ten build už je opět extrémně OP nesmysl. Jo, teď máme ustřílení, mimochodem šance na to, že vystřelíme takovouhle šílenou vlnu. Kámo, ty damage. Kokos, tenhle build, kdybych tahal dlouhodobě, nechci ani říkat, jak bychom jako
To nechci si ani představovat, jak bychom na tom byli. Totální naječárna, hej. Lepka není problém, zničíme všechno. No kámo, máme tady finálního bossa, já jsem si k němu nějak velmi efektivně dostal. Počkej, já k němu musím jít víc nablízko, nevím, jestli se, tomu, co se mi to bude líbit, ale jako... Mám pocit, že jsme vytvořili opět OP build, takže to asi nebude tak vzácný na to, abych na tom musel úplně jako posedlel pět. Co je tady, kámo? Další klíč. Já, že každý build nemusím tahat do extrému, já jsem vlastně jenom rád, že potom můžeme gamblit. Ty kráso, ale teda ty upgrady tady jsou fakt luxusní. Každopádně jdeme se stát čempionem, vezmeme tohleto a já chci znova gembu. Kde to je? Co to kurňa? To jsou moje korunky. Tak jdeme odemikat. Auto shotguna. Oh yeah, baby. Každý krávo, čum na to, ne? Tak to nemá chybu. Ještě DPSka. Dobrý základ. Doufám, že tady pak bude nějaký způsob, jak ty klíče utratit, jako abych s nima mohl vlastně něco dělat. Myslím si, že značně pomůže, když půjdeme na... Jo, tady máme Nightmare, OK. A počkej, hele, co tady je teda jako... A my si můžeme dávat mody. O, samozřejmě, jaký... Jo, kámo. Jasně, takže můžeme dostat větší odměny za to. OK, tohle je boží hra. Já nevím, jestli vám ještě něco dalšího říkat, jo, z dílky tohohle videa jste museli poznat, že to je legendární hra. Já s vámi, dámy a pánové, rozloučím. Díky za sledování, mějte se krásně, zatím čahoj!